Že od teďka, chápeš, jako já jsem rok na YouTube, tak začnu prostě vycházet dál s webkou. Hestringu, dneska je za rok, co jsem na YouTube. Cože? Dneska jsem rok na YouTube. Přesně. Jo. Tak já ti gratuluji, Becky. Děkuju. Paráda. Ty jo. Dám ti koláč, až ho někde v nějaký minihře budu mít. Jo. Až se uvidíme, až budeme točit vlog. Prosím. Hestringu, půjdeme na motokáry, až budeme točit vlog. Já neumím řídit motokáry. A tak se naučíš. Ne, Becky, já mám lepší.